O noci svatého Jána se říká, že je nejmagičtější v roce. Ožívají bájné bytosti a země vydává své poklady. V pátek odpoledne začaly slavit svatojánskou noc děti spolu s rodiči v Prušánkách a pokračovali ještě dlouho po setmění. Tradiční svatojánská noc je už po deváté a je poměrně hodně navštěvovaná, akorát dneska nám nepřálo počasí. No. Vždycky je tady nějaké taneční vystoupení a vždycky nějaká historická šermířská skupina. Dneska to bylo Memento Mori a z těch tanečních skupin to bylo NCOD z Břeclavi, kde teda tancují naše děti, a potom skupina Artuš, to byly irské tance. A zhruba do těch 10 je to pro děti. Končí to vlastně ohňovou show, ta je pravidelná, a zapálením ohňu, ty už jsme teďka zapálili, a potom rodiče s dětmi odchází domů a nastupuje ta starší generace. Děti se mohly povozit na starodávném dřevěném kolotoči, opéct si táborový špekáček nebo se vyřádit na skákacím hradu. Někteří hned od začátku naplno využili taneční parket. Za své kreace při hudbě si pak ti nejšikovnější odnášeli zaslouženou odměnu. Mají nejradši soutěž o svatojánskou vílu a rytíře svatojánské noci a nejlepší tanečnice dostane prostě křídelka a sukínku jako víla a kluk dostane meč a dneska to byl i kůň. Teda malý kůň. Ke každé svatojánské noci v Prušánkách patří také hledání pokladů. Na to se i tentokrát těšili téměř všechny děti. A po setmění se vydali hledat do nedalekého lesíka. Blýskavé penízky se potom leskly v jejich kapsách. Na pódium se mezitím připravovali ohniví muži. Byli největším lákadlem programu. Mně se to dneska líbilo, že jsem tancovala a já jsem s holkama na koníkách, na to jsou starodávné. Mně se líbilo, jak tam bojovali. Mně se líbí šerm. Jezdili jsme na kolotoči. Potom se nám líbily meče, ten boj. A potom se nám líbily artuš tance. Tance a boje se nám líbily, jakože dobrá zábava a podívání. Mně se líbilo, jak jsem tančila, a irské tance a ten kolotoč starodávný. Mně se líbily ty šermíři, líbilo se mně ten street dance a ještě se mně líbil ten kolotoč. Hudba, tance, ohně, ale také dobré jídlo a pití. To všechno ke svatojánské noci v Prušánkách patří. A tam, kde už docházeli s přibývající nocí síly malým dětem, převzali pomyslnou štafetu jejich rodiče.